Janáček je do té míry zajímavým autorem, že opravdu se k jeho dílu dá přistupovat velice různě. Je to mimochodem tedy opera, kterou považuji za svoji nejoblíbenější nebo jednu z nejoblíbenějších. Je tam zároveň znát nejen to, že se jedná o zlomové dílo v dějinách opery obecně, ale i o zlomové dílo vůbec v Janáčkově tvorbě, kde jakoby končí takovéto tradiční pojímání belkantové opery a začíná specifický Janáčkův styl, který jde vlastně po textu, po dramatickém významu a už se tolik neohlíží vlastně na nějaká, řekl bych, tradiční operní klišé. Zároveň je to opera veskrze moderní ve smyslu dramatické pravdivosti. Tady už je vlastně znát takový ten Janáčkův charakteristický rukopis, který později vyzrál v jeho pozdějších dílech. A já jsem šel tedy touto druhou cestou, to znamená cestou určité pravdivosti, cestou podřízenosti hudby dramatickému obsahu této opery. Pro mě to je vlastně to, co dělá Jenufu zajímavým. Tato opera je plná vypjatých momentů, kromě samotného závěru, který je neoddiskutovatelným emocionálním vrcholem celého díla, tak je tam samozřejmě třeba chvíle, kdy se Jenufa dozvídá, že její dítě zemřelo a je to vyjádřeno takovou smutnou, ale ne patetickou melodií, která vlastně mizí až do solového tympánu, který takovým zvláštním způsobem vlastně tuto část uzavírá. Árie Kostelničky, která je obdivuhodnou emocionální psychologickou studií přemýšlení jednoho člověka ve vypjaté situaci. Je tam samozřejmě ono slavné Jakoby jsem smrt načuhovala, což je velice přesvědčivý vlastně thrillerový okamžik, který těžko někoho nechává chladným a já nejsem výjimkou. Myslím si, že síla naší inscenace je právě v obsazení. Jenufa v podání Pavly Vykopalové dovede být křehká, dovede být zranitelná. Myslím si, že Janáčkova chvíle právě nastala mimo jiné i proto, že je to autor velice originální, autor, který se nedá napodobit. Tam nemáte žádné vlastně vrstvy, které by bylo možné přisuzovat v době, kdy to vznikalo, že bychom si řekli, dobře, tak si teď odtrpíme árii, ale pak posuneme se v ději dál. Ne, to je prostě hudba, která je prostě nadčasová.